Týpek, u mě, tady za těma zelenýma dvěma stanama je týpeček. Tady je, vidím ho. Tady byl, přímo v té díře, jsem někam zaběh kokot. Jo, běží na druhou. Běží na Krásnou směr. Nevidím ho. Já jo, jsem ho tam viděl. Dostal! Kde? Před tebou. Na tom kopci? Jo. A spadl nebo nevíš? Leží. Dostal druhou. Brně. To tvoje pravá, jo? Jdi doprava Tady víc. další mrtvo vedle nás. Tady týpek. Máš ho? Já jsem dead. Kurva. To ne. Kde byl? Jak jsem umřel, tak pode mnou. Ale byl nahejtovaný jaká freška, vole. Hej, pičo, já to jebu. Dead. Dostal. Zpět. Bacha na to druhýho. Kurva! Skurvenej vole tab, když zmáčkneš při běhu, do píči. A mrtvý nejseš. Nejsem. Ty vole. Musíte zvednout. Poté střílí. Tady dolů. Jo, lení si. Nemám žádný hápka. Máš tu výlovačku. Ne, lení se, tak ji fakt koupíš. Zkus si dát tu výlovačku, co máš, jak jsem ti dával. Dobrý, ty pičo, půlka hápek. To říkal. Dobře. Lení se, kámo. Já mu píšu nervy, já tě vidím. Dobrý, zabil jsem oba. Yes! Hep. Ty pičo, mám nasráno v gatích. Spocenej. Jak zmrt. Říkám, to je strašná hra tohle, to je pičovina. To znáš nebudu.
Já už běžím, já už vole, já jsem daleko ještě, ale kurva. Myslím, že na tu healovačku máš ale nějaký cooldown, takže si potom myslíš, že za mě to můžu dát znova. Jo, v klidu, v klidu. Mě tady zase pode mnou někdo běhá, víš? Nabit to máš? Jo, máš, dobrý. Jak ještě vyskočil týpek, ne? Co jsi myslel? Ty pičo, ale kámo. Já jsem dostal záda od někud, tam se dá vylézt do píči. Jaj. No? Jaj, ale GG. Pěkný to bylo. No, dobrý fighty, no. Bych neumřel jak taška, vole. Kolik? 3:30.